Jak dopadne derby? Nejprve nezaujatý fanoušek totálně. No, já úplně nezaujatý nejsem. Přece jenom bydlím už skoro 20 let na Praze 10, takže já budu asi... A máš VIPku? Máš od Slávie VIPku? Nemám, ale často mě zvou, ale myslím, že na derby mě nepozvou. Je na Spartě. Navíc se hraje na Spartě. Na Spartě, aha. Je na Spartě. Na Spartě se hraje. Můj tip je 1-1. Mhm. Já teda nežiju na Praze 10, ale narodil jsem se na Praze 7, asi 100 metrů od stadionu, takže pro mě to je naprosto jednoduchý. Já pevně věřím, že vyhrajem. Asi s remízou se nebudu stekat, vzhledem k tomu... Jako vyhrajem jako Sparta. Tak vyhrajem jako Sparta, pardon, ano. Praha 7 letná. Tak u vládí předpokládám opačný typ. Tak já musím říct, že nám se poslední dobou na Spartě celkem daří, myslím jako Slávy, že jako umíme tam zahrát a kluci to myslím, že mají v sobě a že to opět potvrdíme. Samozřejmě Spartě chybí Hložek, vrátil se jim Ondra Čelůzka, co si myslím, že jim hodně pomůže, že Ondra jako i v Teplicích jim je vidět, že jim pomohl tady ten návrat. Ale přesto si myslím, my hrajeme doma s Beršou, oni jedou do Lille, kde budou mít těžký zápas, naši kluci nebudou muset cestovat, že to Spartěni ano, takže budeme mít lehkou výhodu. A myslím, že potvrdíme formu a vyhrajeme. Pavle, ty jsi hrál za Spartu, za Slávii ne. Máš jako kousíček srdce přece jenom blíž k té Spartě? Kousíček určitě ano. Jo, ve Spartě jsem něco odehrál, něco jsem tam prožil. A musím říct, co říká Láďa, že Slávia má menší výhodu, ale zase se hraje na Spartě. Jo, ale bez diváků. Sice bez diváků, ale pořád je to Sparta. Vizuální v němi, prostě kluci jsou zvyklejší na ten stadion. A bude to velice těžký zápas pro oba týmu, ale myslím si, že to bude taky remíza. Tomáši. Tak jelikož já hrál ve Spartě skoro 15 let, tak u mě je to jasný.